Zdravím vás, přátelé, milovníci umění. Dnes jsem se rozhodla, že vám představím jeden ze svých starších obrazů, který je z roku 2016 a jmenuje se Parallel Reality a je devátý v pořadí. V té době jsem malovala. Já jsem si říkala, budu malovat lehkost bytí, budu malovat energii. A tak jsem si vždycky vybrala nějakou kombinaci barev a řekla jsem si, že je prostě zesesnoubím, že se prostě oženějí, že se zharmonizujou a že z toho bude nějaký krásný pocit nebo krásný stav bytí. A tak jsem začala teda žlutou barvou a tady jsem začala kroužit takovým nástrojem, co používají ti, co obkládají dlaždičky, mají takový zubatý špachtle. Tak jsem si tady s tou zubatou špachtlí udělala takový první kruhy, abych měla takovou spirálovitou, takovou vortexovou prostě energii a do té jsem začala komponovat další věci. Takže to byla ta žlutá a bílá, protože já miluju tuhle tu žlutou jako symbol energie, symbol slunce, symbol světla. Protože to světlo je hrozně důležitý, jo? Protože pořád jsme v nějaké tmě, pořád máme nějaké starosti, pořád jsme někde nízko, se plazíme a potřebujeme se pozdvihnout, nastvihnout, potřebujeme nějakou lehkost. A potom jsem teda začala pracovat se špachtlema, s těma běžnýma, co malíři mají. A to je málo, protože oni jsou dost krátké, takže jsem si tady udělala takové uzemění s tou fialovou barvou, růžovo-fialovou, s tím, že jsem hledala takovou komplementaritu mezi tou žluto-oranžovou a tou fialkovou. Oni totiž jsou vlastně oni jsou v opozici na tom chromatickém kruhu, ale zároveň se doplňují. Když jsou ty valéry dobře zharmonizované. No a tak pak jsem si udělala novou špachtli, mnohem větší a širší, z takového plastu pružného. A tady se mi povedlo vykroužit tady tu krásnou vázu, ten objem, ten prostor, kde to světlo nebo ta buňka nebo ten život může vzniknout. A byla jsem velmi spokojená, protože se mi to moc nerozmazalo a hezky se to tam jakoby vtisklo a zároveň to je velmi lehké. A ta lehkost se mi na tom nejvíc líbí. Ta lehkost toho tvoření a vlastně celá tahle série má tuhletu charakteristiku, že jako já tančím s těma barvama, aby to na tom plátně bylo jen tak, není to tam udřený, je to tam prostě daný v lehkosti, s tím, že tady máme jakési objímání a jakési ukotvení, takže když bychom se do toho vžili a identifikovali bychom se s tím jako s energií, tak by jsme měli pocit, že jsme podpořený tou energií a že ona nás nadnáší a že nás nese ochráněné prostě ke světlu a k tvoření a k žití a k bytí. Tak to je tenhle obraz. Je velký z 50 na 70 cm. Je to akryl na plátně a mám ho pořád tady, mohu vám ho ukázat i jako naživo. Když byste přišli na můj salon do Prahy, na František, mám takovou facebookovou stránku Salon u Františky a když se tam přihlásíte na příští salon, teď tam bude jeden až hodně daleko a není tam ani napsaný, ale v každém případě to budete sledovat nějakým způsobem a třeba jednou přijdete na návštěvu nebo mi napište do soukromí zprávy, já si vás dám na listinu
a připomenu vám, až budu mít další salon. Takže naschledanou na salonu a jestli milujete umění, tak tady budete mít velký výběr, jak z mých obrazů i z obrazů těch hostů, kteří chodí vystavovat se mnou do mé bytové galerie Salon u Františky. Takže vám přeji krásný nedělní večer tady s tím obrazem a ráda bych pokračovala, představovala ty další moje obrazy, snad se mi to povede. Takže brzy naschledanou.